Jdeme na to? Jdeme na oběd. Matouš, vypadá dobře? Já myslím, že jo. A můžeš nám dělat klapku? Řekni teď. Kolikátka je to? 66. 66 poprvý. Tak krásně. Dobrý den, přátelé, vítáme vás u 66. Digitu, který slavíme, nebo který teď natáčíme v restauraci u Matouše, tam za chvíli staneme, to je Petr Mára. Honza Březina, ahoj. Čau. Tak co je nový, Honzo? Čověče, kromě toho, že v Cupertino budou stavět svoje mega hnízdo Apple. Viděl jsi to? Viděl jsem to. To je super, to je krásná, to je mothership. Já hlavně si myslím, že oni to nebudou stavět, že prostě jenom zavolají a oni tam s tím přistanou a bude to hotový. Jako. A viděl jsi, jak Steve šel na ten obecní úřad, nebo co to tam Cupertino má, jak ta paní po ní chtěla, aby jim tam dali free wifi? Ne, mě by strašně zajímalo, co by se stalo, kdyby jako někdo takhle přišel na radnici Prahy 2 a řekl, ale my to tady odsaď budeme streamovat a uděláme záznam, protože jako, tady chceme jako něco postavit. No. A paní by řekla, jasně, dejte obálku a nic není problém. Ne, tak asi moc hezká budova. Budova je moc hezká a asi pro většinu lidí zajímavější je VVDCčko a keynote. Přesně tak, pojďme na to. Pojďme na to. Ať nejsme úplně s obsahem bazáru. Viděl jsi tu keynote? Neviděl. Bezvadný. Slyšel jsi o ní něco? Slyšel jsem tak jako zprostředkovaně co a jak. Viděl jsem nějaký prezentace těch produktů, díval jsem se na Apple.com. Keynote jako takovou jsem zatím neviděl. OK, jde o tři produkty, které byly uvedeny dopředu, což je novinka. Apple dopředu řekl, o čem budu mluvit a mluvili o tom, čili iCloud, Lion a poslední věc iS5, přesně tak. Takže čím začneme? Co tě zajímá nejvíc? Cloudem. Jdeme obláčkovat. Paráda. Cloud je asi z mého pohledu možná ta nejzásadnější služba. Mm-hmm. Protože Apple posouvá do úplně jiného segmentu. Apple se víc stává takovým jakoby Googlem. Jo. Protože vidí, kam ten svět směřuje a iCloud je řešení. A oni nepoužívají svou synchronizace vlastně už dneska. Je to v podstatě taková iTunes knihovna, kde jsi v internetu. A možná ani ne iTunes knihovna, no. Spíš jako prostor někde v internetu, protože jakoby těch služeb by mělo být napojených víc, než jenom obsah se iTunes. Přesně tak. A ta myšlenka je taková, že vy budete mít svůj iPhone, tam si v Pages upravíte dokument a on se vám během chvilky objeví zároveň Pages. Jo, co je tam hrozně důležité, že ty vlastně ani neřešíš, kde ten dokument je fyzicky uložený. Ty prostě ten dokument vytvoříš a objeví se ti v iPadu nebo myslím, že si nepletu třeba i v Macu. Mm-hmm. Jo, to znamená, mezi sebou je to synchronizovaný, ale ty to nevidíš na úrovni souboru, jako to třeba funguje u Dropboxu nebo u SugarSyncu, nebo podobně, jako to nabízí Google. V podstatě oni se snaží úplně tu myšlenku souborového systému odstranit a bavit se jenom o aplikacích. Ty jsi ten dokument vytvořil v Pages a v jakýmkoliv si zařízení, který používá Pages, ten dokument zase uvidíš. Jo. To je hlavní myšlenka cloudu, přičemž umožňuje synchronizaci mezi aplikacema, kterou jsem teďka popsal, je otevřená vývojářům, to znamená ty jako vývojář, který vyvíjí svou aplikaci, přesně tak, že to není uzavřený pro Apple, přestože ta cesta je přesně definovaná Apple, tak to není uzavřený pro další vývojáře. Samozřejmě synchronizace kontaktů, kalendářů, mailů, která je asi jasná. Co tam bylo zajímavé, bylo iTunes. Možná k té synchronizaci bych se ještě trošičku vrátil, než utečeme k iTunes. A to je, co tohle to způsobí s MobileMe. Mm-hmm. Protože přece jenom v Čechách je taky relativně dost uživatelů, kteří používají MobileMe. Takže Apple ohlásil, že iCloud MobileMe nahradí. Ano. Mně už jakožto uživateli přišel e-mail, že mi prodloužili teda tu placenou službu MobileMe do někdy poloviny roku 2012, nebo kdy bude MobileMe vypnutý a místo něj by teda by lidi měli začít používat iCloud. Ano, přičemž není jistý, co se stane s aplikacemi jako je Gallery, ano. Jako se stane iDisk, jako je backup a tak dále. Přesná. Find My iPad, Find My iPhone tam zůstává, mail, kalendář a kontakty taky zůstávají. Jde o to, jestli vůbec budou přístupní z webu. Což možná, že vlastně nebudou, protože ty je budeš synchronizovaný, což jsou domněnky, v tohle chvíli nevíme. Tak. Ale nevíme, co bude s galeriema, protože ty nějaký sem nahradí tam, fotostream. Přesně tak, tam je strašně jakoby zvláštní věc, kdy Apple řekl, že bude fotostream, což znamená, když něco vyfotím iPhonem, tak se mi to objeví všude, aha. Ale vůbec se tam třeba nemluví o podpoře iWebu. Přesně tak. Co bude s iWebem? iWeb nebyl updateovaný v iLife 11, jo. Čili je to v podstatě dva roky stará aplikace a co s tím bude, nevím. Možná, že Apple půjde cestou, že to nechá posílat na Facebook, videa na Vimeo a tak dále a vůbec bude přesnažit webový řešení. Já si to nemyslím, že by to udělali, ale já je to jedna z cest. Já si myslím, že iWeb spadá do té rodiny iLife aplikací. Tady je vidět, že jakoby cloud evidentně ještě není úplně
ve finální podobě, protože třeba teď řada uživatelů, co znám, používá možnost galerie skrz Aperture nebo ano, iPhoto. Ano. A o těchto věcech se vůbec nemluvilo a ani v seznamu podporovaných aplikací dneska Aperture nenajdeš pro iCloud. Takže proto asi udělal Apple to, že prodloužil Mobile Me až do té poloviny roku 2012, aby měl čas dodělat postupně ano. podporu těch jednotlivých aplikací. Pravděpodobně. Oficiálně nikdo nic neví, takže tak. jsme v poli domněnek. Tam je důležitá věc, hlavně pravděpodobně, nebo pravděpodobně, určitě pro americký trh, čili iTunes, to v podstatě a hudbu, kterou jsi si koupil, můžeš mít teďka v tom cloudu a mezi všema zařízeními je synchronizovat. To znamená, že ty si na jednom zařízení koupíš nový Foo Fighters a na všech ostatních se ti Foo Fighters objeví. Jo. Čili přesun toho, těch dat do cloudu, což je hezký řešení. Co předvedli a je moc hezký iTunes Match, jestli jsi o tom něco slyšel, ano. kdy iTunes se podívá na tvoji hudbu, kterou máš, pokud jí má ve svý knihovně iTunes, tak ti v podstatě v tom cloudu ty tu hudbu zduplikuje, respektive ti dá v 256 kilobitech a AC-čku a ty tam nemusíš uploadovat. Takže přesto, že jsi si koupil na CD-čku, máš ji u sebe vygrabovanou, tak ji budeš mít v tom cloudu. Tak. Pokud on ji nenajde v té knihovně, tak ji umožní nahrát. Takže on najde 20 alb, který ve svý knihovně nemá, OK, tak tě prostě uploadne nahoru, kde ti negarantuje, za jak dlouho to bude, řádu dnů a máš tu hudbu taky v tom cloudu. Čili to máš jako takový backup v cloudu, což je samozřejmě představ, co by jak u nás kdyby to bylo představení u nás, jak by lidi reagovali, přestáhneš hudbu z rapičeru, nahlásíš na iTunes, Mac, že to máš, on ti tam nahraje a hudbu smažeš. Ono asi ten algoritmus na kontrolu bude komplikovanější, ale tahle to v tuhle chvíli funguje, tato bude představená, stojí $25 ročně. Za to, že veškerou svou hudbu máš na internetu. To je strašně zajímavá věc, to jsem viděl tu informaci, $25 ročně. Co se stane v okamžiku, kdy přestaneš platit těch $25? To zase jako ta hudba z té knihovny cloudový zmizí, nebo co, to je zrovna... Podle mě tam zůstane do té doby, dokud neobnovíš, že to možná bude fungovat jako funguje Flickr. Když neobnovíš Flickr, tak fotky zůstávají, ale ty vidíš 100 posledních. Takže jo. je možný, že to bude fungovat podobným způsobem. Na to jsou $25 ročně, tak nízká částka za... Jasně. Že jako... Pořád je máš ve fyzické podobě, pokud si legálně koupil, tak si prostě můžeš nagrabovat znova a neplatit. Jo, je potřeba zdůraznit, že nejde o streamovou službu, ano. o čem se hodně spekulovalo. Je to v podstatě vzdálený úložiště, kterým funguje jako backup a jakoby cesta sdílení mezi jednotlivými zařízeníma. Mimochodem všimnul si, a teď nevím, jestli jsem si toho všimnul až teď, nebo jestli se to opravdu objevilo při keynote, ve stávajícím iOS, když se podíváš do App Store nebo do iTunes Store, tak se objevila položka Purchase a můžeš si ručně synchronizovat tu hudbu. Ano, já jsem na hudbu na iTunes, když jsi nakoupil, pak jsem jí ztratil, nemám ji, a vlastně dřív se to nedalo obnovit. Já oni řekli, ztratil si hudbu, je to jako když ztratíš CDčku a teď ji v podstatě můžeš dotahovat. Čili App Store je v podstatě HTML stránka, kterou oni jsou schopni vzdáleně nějak jsem zpravovat. A ano, funguje to i u aplikací, i u hudby. Čili vidíš tam historii, to, co jsi nakoupil, ať už to jsou hudba, ať už je to hudba nebo aplikace. Tam ještě jedna důležitá věc, iCloud bude fungovat jako backup pro tvoje iOS zařízení. Jo, to, k čemu zase dostaneme, u iOS je teďka zajímavý, že oni fakt jako přestřihli ten kabel, tu půlpeční šňůru mezi iOS a Macem nebo iTunes. iTunes. A v podstatě ty zapneš pětkovej iOS zařízení, můžeš tam zadat iCloud ID, připojíš se, stáhneš si ty data, vůbec to nemusíš si dělat s kabelem, což je moc hezký. Já to vnímám jako hrozně důležitý, že oni vždycky říkali, je to post PC era, či nepotřebujeme PC, ale vlastně jsi ho vždycky potřeboval. Potřeboval si iTunes knihovnu. Teď ji vlastně nemusíš potřebovat, ale tyhle věci budou fungovat jenom přes Wi-Fi, čili nemusíš se bát, že by ti přes 3G se backupovaly tvoje fotky někam do internetu. Jo, tam je strašně příjemný, že jakoby, se začíná odbourávat ten počítač, protože u spousty lidí jakoby, ta úvaha nad tím, že třeba iPad nahradí počítač, je jakoby reálná. Ano. A teď neustále tam byl problém v tom, že když jsem chtěl zálohovat, tak jsem potřeboval kabel. Když jsem chtěl aktivovat, potřeboval jsem kabel a tak dále. Často prostě limity, že šly aplikace stahovat jenom přes Wi-Fi, že? Protože prostě 3G je příliš velký a podobně. Je otázka, co to pak udělá s těma mobilníma sítěma, pokud tam bude větší množství uživatelů, který budou backupovat. Vždycky to půjde jenom přes Wi-Fi. Vždycky tyhle služby jdou jenom přes Wi-Fi. Čili tam je to omezený, asi AT&T by prostě to už nedalo, takže myslím, že asi není jediný na tomhle světě, takže tohle se obávat nemusíme. Je tam 5GB limit, který je zdarma, ta aplikace je zdarma, nebo to řešení je zdarma, bude na podzim dostupný. Já si myslím, že vydělávat budou... 5GB je docela málo. Je, no.
Čili já očekávám, že tam budeš mít nějaký tarifní plány. 5 GB zdarma pro každého, aby to zhruba začal používat, to, co půjde nad, si zaplatíš. No, prostě když si uvědomíš, že máš 64 GB iPad, tak do 5 GB neuděláš zálohu. No, pozor, ta záloha nejsou aplikace. Záloze bude jedno, obsah aplikací. Můžeš tam mít prostě nahraných 30 GB videí. Ano, pak je to součástí toho backupu. Tak. Jo, s tím, že třeba hudba se nepočítá do těch 5 GB, to, co jsi nakoupil v iTunes. Čili to je, myslím, k iCloudu to nejdůležitější. Je to prostě jiný přístup, než má Google. A pro mě je tam hrozně zajímavý ten přístup, že neřeší soubory. Teďka ty synchronizace. No, že opravdu Apple jako se snaží ty jako souborový systém úplně odříznout. Což pro lidi, kteří s tím pracují dlouhodobě, je hrozně nepřirozený. Spousta lidí říká, ale já přece chci mít ty své soubory schované v těch složkách. A do těch složek. A rok 2010. Přesně tak. A teď to jde jiným směrem. Což když se dostaneme dál, tak vlastně souvisí i s iOS 5, protože iOS 5 je silně s iCloudem provázaná, teď už je mraky lidí, kteří beta iOS 5 stahujou a hrajou si s tím a postují na Twitter, co jde, co nejde. Čili určitě všichni jako mají developerskou licenci a podepsaný NDAčka. A iOS 5 vypadá moc pěkně. Z toho, co se mi tak líbilo, že notifications vylepšený. Když hraješ hru, tak ti tam už nemusí vyskočit ta zpráva o tom, že to a ty ve Fruit Ninja prohraješ, což je nepříjemný. Zajímavé jako ke konci těch lepších levů. Přesně tak. Či notification bude nahoře jako proužek, nebo můžeš to nadefinovat v tom zařízení, budeš mít dashboard. Když zapneš, vlastně zapneš to zařízení, tak tam budeš mít takový ten dashboard, kde vidíš ty notifikace, což je podobný něco, jako mají. To mě mrzí, To tam nechceš mít. No tak teď tam mám hezkou fotku, že jo, takže jako přes tak si to vypneš. Přes ní mi tam poleze to, co všechno jsem neudělal, tak jako to člověka naštve, ještě dřív, než otevře ten telefon, že jo. OK, ne, čili vypneš. Já si na vypnutí, O PC Free, respektive o té půlpeční šnůře jsme se bavili, tam je jenom důležitý, že v iPhone nebo v iPad budeš schopen si stavit i updaty operačního systému, přičemž nebudeš stavit celý to velký bugo, ale stáváš prostě ty rozdíly, oni ty updaty připraví jako rozdílový updaty. Na to jsem opravdu zvědavý, protože to bude přesně ten okamžik, kdy těm lidem začnou docházet ty baterky a takhle začnou si vyrábět ty cihličky. To je dobrý, jo. Čili ano, uvidíme, jak to bude vypadat ta finální verze, plus opravdu to zařízení už je samostatný, čili třeba kalendáře si vytapuješ sám, už to není, takže to taháš jenom ze serveru, ale v tom iOS zařízení si to uděláš sám. No, já jsem třeba strašně zvědavý, bude předělaný mailový klient, který by už měl začít zhlukovat tu komunikaci ještě poctivěji do těch témat, než to tam bylo vidět. Verze, že? Ano, jakoby historie. Já si teď nemyslím, že se to ukazuje v Lionovi. No, v Lionovi to přichází jakoby novinka, ale v iOS 5 jsem viděl, že jakoby tenhle ten postup měl jít ještě dál. Zase je to jakoby nabourání té původní myšlenky toho, že máš e-maily jako tok informací a místo toho teď se ti to vlastně rozpadá na jednotlivý komunikace více a víc. Což dělá Gmail jako dlouho, no. Ano. To je věc, která jako... No, když už jsme u toho budeš chatovat? iMessages? Určitě, jako, to je další jako operátor, ty tu službu budou zbožňovat. Protože přes data se teďka schopný posílat vlastně chatovat, podobně jako ten ICQ, tak mezi všema iOS zařízeníma se budete schopný posílat zprávy, obrázky, videa, včetně oni tam uváděli jako důležitou zprávu, že dostaneš ten receipt, kdy to ten člověk vidí, kdy mu to došlo, kdy to přečet, jo, což, OK. Strašlivá představa. Ano, prostě určitě lidem, kteří mají a iOS, budu posílat tím způsobem 100%, proč platí to za SMSky. Dobrý. Chceme ještě něco k iOS. Ale oficiálně by mělo podporovat 3GS-ko, jsem to správně chytil, takže 3GS-ko, 4, iPady. Já nebudu zmiňovat všechny ty věci, protože myslím, že lidi už to viděli, ale co mi se líbí, AirPlay Mirroring. Máš doma Apple TV nebo v budoucnosti televizi, která AirPlay podporuje, to, co vidíš tady, je vidět na televizi bez kabelu. Krásná myšlenka. Integrace Twitteru téměř všude. Jo. Čili s Facebookem se dohodli pravděpodobně OK, jdeme do Twitteru, což mě jako blízký řešení. Co mě se hrozně líbí a není úplně známý, je to, že jsi schopen si nadefinovat vlastní způsoby upozorňování nebo reakce pomocí LEDky, anebo že si připravíš vlastní druhy vibrací. Jak mají ty vibrace fungovat. Jo. Což je pro lidi s určitým omezením, který třeba špatně vidějí, slyšejí, tak prostě budou mít, že jim zabliká třikrát LEDka, znamená, že jim přišla zpráva od toho a toho člověka. Jo, což je fakt hezký, že opravdu myslej i nad tím, jak to zařízení používat. To se mi určitě líbilo, kamera. Konečně můžeš používat tohle tlačítko na focení, což je super, a ne to tam nejde jako naklikávat. Plus úpravy přímo v té aplikaci, úpravy fotek. Taky pěkný, reminders můžeme nechat být, roztrhnutí keyboardu, nepodstatný. Mně se ještě líbil jeden vtip, kdy Jobs udělal sám ze sebe strandu u Mobile Me.
Neviděl jsi to, on tam povídá, že představuje iCloud a teď jako říká it just works, že jo, to je ten slogan k té dané aplikaci a pak říká, no ale proč byste měli věřit nám, když my jsme spustili MobileMe, protože to si budeme povídat, MobileMe na začátku nebyla úplně ta pravá ořechová aplikace. Tak ona čili, není úplně do dneška, že? Já třeba jako se synchronizací problém nemám. Ještě se ti nikdy nestalo, že by se ti rozsynchronizovali zařízení? Mně se to teda stává pravidelně. Už jsem si v App Store koupil několik aplikací na vyčištění kalendáře, protože jakoby ten problém není v synchronizaci, ale v tom, že když máš kalendář, který je hodně velký a třeba se ti tam začnou cyklit nějaký události nebo takového, tak pak jakoby ta synchronizace na to padá. Ok, já asi nemám moc cyklických událostí, ale jako já jsem s mobilem spokojený, ale ok, není to asi, určitě chybička se najde všude. Hmm. Čili Lion, třetí novinka. Tak. Důležitá věc podle mě Find My Mac, mm-hmm. Čili možnost najít, podobně jako teď najdeš v prostoru iPhone, tak najdeš i Maca, kdyby tě měli ukrat, moc pěkný. Čeština. Konečně jsme se společně s Turkama, s Maďarama a ještě s jednou zemí, kterou jsem zapomněl, dostali do situace, kdy čeština bude součástí. Čeština bude oficiálně součástí systému a já jsem za to strašně vděčný, protože konečně přestal lidem vysvětlovat, jak instalovat češtinu, čili super. Cena $30, respektive $29, $29 nebo $30 za update na Liona, což je úžasný. Je to vlastně nejdražší věc, kterou představili, když to vezmu z hlediska toho, co bylo představený. Přičemž, co může být potenciální problém, nebo jak to bude fungovat, jestli to stáhneš přes Mac App Store. Tak. To znamená, musíš mít poslední verzi Snow Leoparda, ano, aby si mohl stáhnout Liona. A já si myslím, že tak jako klasický médium není vůbec špatná věc, čili mě by zajímalo, jestli vůbec budou prodávat lisovaný DVDčka. No, potřebuješ ho v řadě situací, jo? Jako Lion bude mít v sobě speciální partitionu jako Recovery HD, kde budeš schopen z toho nabootovat a třeba Disk Utility opraví ti ten disk. Tak. OK, ale stejně bych... Jo, tam už vidíš tu filozofii, oni chtějí mít každý přeč provázaný s Apple ID. No, jasně. A cesta, že někomu dáš DVDčko, vlastně ztrácíš tady tu konektivitu. No, já se obávám, že tady to je věc, kterou lidi přestanou mít do budoucna rádi a začnou o Apple mluvit jako o Big Brotherovi, podobně jako se mluví u Google. Že všechny ty věci najednou jsou linkované. No, jasně. Operační systém, aplikace přes Mac App Store, iCloud, iOS, všechno je to vázané do Apple ID. Všechno to vidí, hele. A všechno prostě vidíš. Tam sedí po večerech, tam sedí a kliká. E-maily, hele. Co to ten Mára zase kecá? Tam to škrtá Mára. Kdyby si skončil. Což je jako věc, o který určitě uvidíme spoustu lidí, kteří řeknou, ne, tady to se mi nelíbí, nechci tohle používat. Jo, oni na jednu stranu zajistí tu jednoduchost a na druhou stranu ty lidi se začnou řešit tady tu otázku. Jo, myslím, že určitě na to uslyšíme spoustu komentářů. Já jsem zvědavý, co budou dělat uživatelé, kteří prostě nemají poslední verzi systému. A je spousta profesionálních uživatelů, kteří jsou jako někde zpátky, třeba na 10.5. Koupí 10.6, no, musí upgradeit. A nebo možná bude to médium, který bude stát třikrát tolik, bude stát $129 a ty prostě to budeš mít na DVD. $129, to znamená asi 7000 korun. Nevím, jako odhad, jo. Jasný. Ale uvidíme. S tím, že přes Mac App Store si můžeš koupit i serverovou verzi, která bude stát $50. $50 za server. To je prostě... To je o $50 víc než Linux má. OK, krásný zajímavý pohled. Ne, včera mi někdo vysvětloval, že na všem musím hledat to pozitivní, víš, tak se snažím. Čili i to bude samozřejmě součástí, ale i když teďka v tuhle chvíli není jistý, co všechno bude v serveru. AirDrop je zajímavá funkce. Dva Macy mají zapnutý Wi-Fi, přestože nejsou na stejný Wi-Fi hotspotu, ty Macy vidí pošlu data. Jednoduchý přenos nepotřebuje klíčenku, autosave, automatický ukládání dokumentů, versions, vidím historii toho dokumentu, či takový time machine pro dokumenty. To je zajímavé. Full disk encryption, super, čili firewall nový generace, už nemáš šifrovanou jenom domovskou složku, ale kompletní disk. Myslím, že to se týká i time machineu, který byl šifrovaný. A co je moc pěkný, time machine bude mít funkci, jsem to dobře pochopil. Ty na týden odjedeš od svýho time capsule a týden by se vlastně nezálohoval. A time machine bude schopen tu zálohu vytvářet lokálně, a když se pak vrátíš do té sítě, tak ji nahraje na ten server. Aspoň tady jsem pochopil funkci local snapshot. Pomohl v čem? Jako to jsem jako úplně nepochopil, čím by si... No, pomohl by si v tom, že řekněme, že v pondělí odejdeš, ve středu nějaký dokument smažeš. Jakože by vytvářel on vytvářel u sebe. Přesně tak, on ji vytvoří u sebe. Jo, což asi možná to bude naplnit nějak na versions, nevím. To dává smysl, protože to je věc, kterou dneska nevyřešíš. Když jako by na 3 neděle odjedeš někam do pryč, tak máš 3 neděle díru. A pokud máš sebou dostatečně velký interní disk, jako u MacBooku Air 11, tak jsi v pohodě. No,
novinky v Safari, rezime, zapneš počítač, bude v tom posledním startovém stavu. Zajímavý vypadají gesta, čili iOS gesta, který se přivesli do Liona. Spousta dalších věcí, které řekněme, že lidi už možná viděli, nebo že jsme zmíněli spíš to důležitější, protože myslím, že řada lidí už ty věci zná. Co si o tom myslíš? Spoustu různorodých názorů jsem na tohle zaznamenal. Mm-hmm. Z toho, co si teď uvědomuju, jako zaujalo mě, čím dál tím častěji slyším nářky, že už u Apple nejsou překvapení. Že už vlastně týden před tou keynotou jsou ty spekulace tak přesný, že prostě v podstatě víš dopředu, co bude. Hmm. A jakoby v tom dnešním globalizovaném světě nejde asi uhlídat všechny ty Číňany, co se podílejí na vývoji kde čeho. A že už, jakoby, že už to začíná ztrácet to kouzlo. Já mám trošičku strach, že Apple začíná ty věci uvádět víc a víc dopředu. Že ti dneska řekne, že na podzim něco bude. To je takový... No, jsou tady firmy, které tohle dělají roky. Teď ale... nechci Sony Ericsson jmenovat, ale... Ono pozor, v den ale... uvedení to zní jako bomba. A když za rok zjistíš, že mají půl roku zpoždění, tak za rok a půl, až to přijde, tak je to v podstatě šunt, protože všichni ostatní jsou za rok a půl jinde. Což se tady asi zrovna jako nestane. No pozor, tady se bavíme o vývojářské konferenci. No jasně. A ty potřeba by se lidi na to připravili. Čili na DevConu tohle bylo standardem. Tam ukázali vždycky iOS i... No ale nevím, každý iOS každýho zastřelil, aby to nevynesl, prostě to streamujou, jo. U produktů, u jiných produktů to nedělají, jo, čili tady to chápu, proč to dělají, protože aby na podzim všichni připravili aplikace pro iOS 5 a pro iCloud. Čili, ale máš pravdu, že One More Thing bylo iTunes Match, což mě přijde absolutně geniální, přestože to může zapadnout a třeba pro náš region je to věc, která je absolutně nepodstatná. No, jo, už to není takový to, a teď tady máme absolutně nový produkt. Ano, to je pravda. To je jedna věc. Druhá věc, když se pojďme na ty jednotlivé novinky, iCloud není jako něco převratného, co by tady neexistovalo. Jo, podobné řešení má většina těch velkých firm, ale líbí se mi, že Apple zase jako dokázal to pojmout po svým. Že prostě nevzal existující řešení, byť koupil několik těch služeb, jo, v posledním roce a že dokázal říct dobře, tak my to budeme dělat jinak. A teď je otázka, jak to lidi snesou, zejména tu ztrátu kontroly nad dokumentama, si myslím, že spousta lidí starší generace, teď nechci nikoho jmenovat, prostě s tím může mít problémy. No já si myslím, že starší generace, která teprve přichází k počítačům, bude ráda, ale ty lidi, kteří už na něm to byli zvyklí, tak ty budou mít problém, jo? Nebo problém, budeš muset prostě switchnout. A jak přešli, měli první switch, aby se dostali vůbec k iOS, tak budou mít druhý, aby změnili přístup dokumentu. Jo, protože ty lidi prostě budou říkat, já to přece potřebuji jako fyzicky mít, jo? A to samý korporátní sféra, ty se bojí cloudu jak čert kříže, že jo. To je prostě pořád pro ně něco, co je jako je nebezpečný, data v internetu, jako to přece nejde jako. A tak to vidíš všude, že jo. Dělám školení a prostě vysvětluji, jak funguje Aperture a vždycky se najde člověk, který řekne, a jak si teda zazálohuju ty finální verze, že jo. to neděláte, to už tam je prostě, to je hotový tím, že jste to udělal. No a jak to teda vyexportuju do toho JPEGu? No prostě to jsou návyky, to jsou prostě vzorce chování, které ty lidi budou muset změnit. Tak dobrá, souhlasím. Jo, prostě roky se tváříme, že dashboard nepotřebujeme, tak teď ho tam nevšichni. Teď ho všichni máme rádi. Takže tak, no. Ale jo, jinak se mi ty novinky líbí, na iCloud jako na službu se těším, protože tím, že těch zařízení mám poměrně hodně, tak všechny takové ty pseudosynchronizační řešení, tuhle přes Dropbox, tuhle tamhle, teď to chvilku funguje, chvilku nefunguje. To, že to vezme někdo do ruky a bude to centrálně řešený, je určitě dobře. Já si myslím, že Apple tady bude klást hrozně velký důraz, aby to neskazili. Po tom, co se jim povedlo s mobilemi kdysi, si, jako možná i proto mají tolik takových datacenter, aby to prostě fungovalo, protože oni fakt potřebovali, aby to fungovalo. Oni si nemůžou v tom směru dovolit chybu a doufejme, že se jim to podaří. No. A další otázka je, tady u toho, co už jsi zmínil, jakoby jestli dokážou podchytit rozdíl mezi normálním koncovým uživatelem a tou komerční sférou. Z pohledu takovýhle jakoby služby, prostě ty potřeby jsou opravdu jako radikálně jiný. Hele, já čím zatím přemýšlím, tak Apple vlastně do korporátu prostě nejde. Prostě nedělá extrémně velký kroky pro to, aby to fungovalo. Ano, udělá Exchange, VPNko a tak dále, ale vlastně iCloud je prostě koncový řešení, řešení pro koncáka, jako tečka. Možná, že něco bude, ale podle mě oni fakt ten hlavní biznis vidí trošku někde jinde. No a jinak jako poslední jako glosa, která mě teda mrzí,
když už jako vykradli tolik těch aplikací, tak je mi opravdu líto, že v iOS 5 nejsou Angry Birds jako součást systému. Jako, to myslím, že by bylo fakt vtipný. Jako. Zapneš poprvé zařízení a nejdřív musíš odpálit pár prasat, aby si mohl zadat iCloud ID. No, právě, jako. Myslím si, že by bylo fakt super a vyfoukneme to T-Mobile, no. S trapným virálem. Jako. To je škoda. No. To je hezký závěr, to se mi líbí. Jo, to ještě než to upneme tak několik věcí. Za prvé termíny. Řekli, jak ty lidi vidí, co je čeká. Jo, já jsem se všem už. Termín, jasně, podzim, iOS a iCloud, Lion, červenec. Červenec. To znamená, Liona se dočkáme relativně brzy. Ano. Takže všichni už jako si šetřete svoje datové FUPčka, abyste měli prostor na to si stáhnout operační systém. A na podzim uvidíme, no. Ano. Doufujeme, že to stihnou do Apple Fora. Ano. A další věc, Pixmag z minulého díle pod Digit.cz, pod tímhle videem uvidíte výherce. Čili těm gratulujeme. Ozvěte a my vám pošleme jak vouchery, tak trička. Jo? Takže prima. To je všechno. Těšíme Já myslím, se. Že jsme řekli to nejdůležitější. Tak jo. Mějte se hezky. Tak jo. Čau. Ahoj.